Dneska se podíváme na ty nejlepší písničky československých youtuberů. A nyní, přátelé, píseň, kterou si chci pustit hrozně dlouho. Ten člověk, který to jakože vydal na ten kanál, Raigo, není úplně jako youtuber, jo, ale má tam skvělou youtuberku, Annie Kamel. Jo, tomu úplně nerozumím. Ona se jmenuje na YouTube takhle, Annie Kamel. Vyslovuje se to Kamel jako velbloud a ona si říká Annie Kamel. To je jako kdybych já jsem si říkal, vole, Staj. Místo stay bych si říkal stáj, ty vole. Tak jo. Na to, že Annie Kamel, jo, když teda si tak jako chce říkat, dělá hudbu pro děti reálně. Jestli to berou jako satiru, tak reálně jejich celá hudební kariéra je jedna velká satira. Otevři pusu, pojď spolkni to. Wow.